Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 48, 12, 57, 15, 36, 44, 66, 51, 68, 26, 42, 29, 22, 14, 33, 25, 11, 23, 8 a číslo 34. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 8, 7, 6, 5 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.